Dobrý den, vážení diváci. Skončilo utkání 25. kola Fortuna Národní ligy mezi týmy Fotbalový klub Varnsdorf a první SC Znojmo fotbalový klub. Utkání, které sledovalo 410 diváků, skončilo ve prospěch domácího týmu poměru 2-1. Já jsem si pozval na tiskovku trenéra domácího týmu, protože bohužel trenér Znojma odmítl z časových důvodů přijít na tiskovku, a tak tady mám pana Zdenka Frtělu a prosím tedy o vyjádření v průběhu utkání. Tak asi neřeknu nic překvapivého v tom, že jsme toto vítězství strašně potřebovali, protože po té sérii hlavně výsledkový, když jsme nebyli úspěšní 100%, tak není jednoduchý prostě hlav hráčů dostat, ale od první minuty bylo vidět, že i při respektu síly soupeře jsme šli odhodlaně za tím, aby jsme ty 3 body konečně získali, a tím patří celému týmu z mojej strany poděkování, protože vlastně jsme měli celý zápas pod kontrolou a za stavu 2-0, kdyby jsme využili 2-3 situace, aby se ten zápas sklidnil, tak jsme obdrželi v závěru branku na 2-1 a pak už to bylo hrozně hekticky, takže jsme strašně rádi, že se nám to povedlo a musíme se dát dohromady, protože je hodně hráčů zraněných a připravit se na to, že máme před sebou ještě 5 kol, v kterých chceme získat samozřejmě co nejvíce bodů, ale teď momentálně si musíme užít to, že jsme tenhle zápas zvládli. Pane trenére, ještě jedna otázka. V posledních utkání jste vždycky měli špatný první poločas. Dneska to bylo úplně jiný, to bylo zřetelný. Byl to právě ten recept, který jste si možná řekli a šli do toho utkání? Tak hodně kluků, který jsou tady, v podstatě zažívají něco, co ještě nezažili. To znamená, že ta krize, která na nás padla, tak možná je dobře, že to zažívají v takhle mladém věku, a čím víc tu jejich kariéru budou tady ty neúspěchy provázet, tak tím líp se s tím vypořádají, takže musí si projít vším, a tady se ukázalo odhodlání toho týmu, a já jsem to tvrdil od začátku, když jsem přišel, že v tomto týmu je velká síla, ale prostě tady ty věci, které nás potkaly, i ty k tomu patří. Takže o to víc musíme být rádi, že to máme za sebou, ale to neznamená, že teďka si budeme užívat, právě naopak, protože když se nedaří, musíte o to víc pracovat, že si to pochopili, a jsem rád, že to vzali za tu správnou stranu. Dobře. Mám ještě vzkaz od fanoušků přímo z tribuny, že moc děkují, takže i za ně tedy děkujeme, a byl pan Zdenko Frtěla. Děkujeme. Tak já bych ještě teda k tomu dodal samozřejmě, protože fanoušci jsou strašně důležitý a my jsme hráli o to, aby jsme nesklamali ty naše fanoušky, protože těch fanoušků bývá všeobecně a za každého fanouška jsme rádi, takže bylo to tam dneska cítit. Proto věříme, že už na ten nejbližší domácí zápas nás znova přijdou podpořit. Dobře. Takže taky poděkování. Dobře. Pan Zdenko Frtěla. Děkujeme.